Máme vám na letní akci, respektive na zahájení léta, průhon 2010 v Dobřejovicích. Toto je místní dodavatel. Toto je místní architekt. Toto je Myslím si, že to mluví za vše. Je třeba zpevnit stan. Pošleme tam Kalouse, on si usekne nohu. Zde jsou prostory pro konzumování alkoholických či nealkoholických a opojných či neopojných omamných látek. Zde náš archeolog archeoloží a snaží se nacházet ropu, nenachází. A proto teda pouze připravuje na rožeň, aby se mohl točit, že prasátko tady zde. Oheň. Louka. Krásné počasí. To značí co? Že se ožereme jak hovada. Máme, když tak kdyby náhodou, jako kozlíka. Jedenáctku. Ten bude trkat jako kráva. Myslím si to já a myslím si, že i ne, já ne. Taky, já taky. On taky. A on? Já nevím! Jo, takže to se krásně projevil. Výborně. No, jinak tamhle bude pípa, až tam nebudou ty lahváče samozřejmě. A co dál vám tady mám o tom, o této akci říct, o tamhle parkoviště, tam, kde je teď místní šílenec, zabíjí klacky. Výborně.